Tak, hele. To tam šupni. No, jak ji dáme? Hele. Ještě jo, jo. Klidně můžete se dát. Jo, no my tě nemíme. No ano, tak si pamatuj, Šárko. Jako mouchy kolem jídelního stolu. Pic, pic, pic. Jo, Vlasto, ale dívej na mě. A já na tebe dívám. Já jsem slabá. A křehká. Ani mouchu neutluču. Každá mě přepere. Milá Šárko, no. Jsi slabá. Ano, slabá. Křehká. No, křehká. Sličná. Jo, díky. A vnadná. Vadná. Ale vnadná, ty popleto, vnadná. Budeš skvělá návnada. Ach jo. A tak se taky stalo. Za několik hodin poté jdou kolem dva kamarádi. Ctirad a Nerad. V tom slyší pláč a nářek. Tak. Ach jo, tak pomoc. Takhle. Pomoc. Jeli kdo poblíž, slituj se. Pomoc. Pomoc. Slyšíš to, Nerade? Tísňové volání. Nerad to říkám, ale může to být žena. Žena ozbrojena. Ale jdi, Nerade, zase máš temné myšlenky. Podívej. Je. Ta dívka. A potřebuje pomoci. No jo, zdá se, že je v skutku spoutána. Stateční junáci. Vlasta mne spoutala, protože nechci bojovat proti vám. Je. A šiho. Chudinka nebohá. A přitom tolik, ale tolik statečná. A tak krásná. Ještě, že jsme šli kolem. Tak dlouho se snažím tě najít. Mluvíš, až jde se mi tají. Snad smím ti teď říci, má milá. Odolat chybí mi síla. Jsem Ctirad. Jsem Šárka. Až skončí dívčí válka, tak budem spolu šťastně žít. Má milá. Sedli jste nám na lep, tak pojď, Ctirade, pojď. I ty, Nerade. Hele, Vlasto, nech toho. Jdeš Nerad. Počkej, půjdeš. Ale půjdeš. Počkej, no. Tak. No. Inu, splnila jsem svůj úkol. Čím to, že se mi slzy jdou do očí. Ctirade, proč na tebe musím pořád myslet? Ctirade! Ctirade! Ale Ctirada se Šárka už nikdy, nikdy nedovolala. Všichni muži se vydali na děví. To byl hrad, na kterém sídlili ženy. Vůbec je proslavena Sněženkami a my jsme na tom postavili celé PR a teď tady vlastně je i s námi Bílá Sněženka. Takže my vám moc děkujeme, že jste k nám zavítali, že takovou dlouhou cestu za úžasné představení. Jsem Ctirad.
Taky. A samozřejmě my se nemůžeme líbat, ani to taky uděláme takhle. Ale jí můžu, že jo? Jo, jo, jo. Tohle, vidíte, jdeme podle pravidel. Určitě. Naschledanou, vidím krásně. Naschledanou. Děkujeme. Takže další loutka, ale tu vám nedáme. Děkujeme.